Tentokrát na Jaromíra Kovandu a Evu Fučíkovou. No je to posádka, která závodí pod hlavičkou auto Mandaus týmu. My jsme tady Pepíka Mandause už dneska přivítali. Věříme, že mu to pomůže k pěknému výsledku tady na Pačinově. Thank you.
určitě odveze Jaromír Kovanda s Evou Fučíkovou, protože dojeli třetí ve třídě F5 a 26. absolutně mezi historiky. Takže pohárek, květina, samozřejmě gratulace a poděkování k tomu, že zvládli celou soutěž, že přijeli a trošku dopředu i dík za to, že přijedou rozhodně i za rok. Jaromír Kovanda, Eva Fučíková. A zveme sem číslo 234, což je Pavel Majer a Petr Minařík. 21. celkově.